Tenhle batoh je jinak taky speciální skialpinistický, takže když se takhle rozloží, tak tady má speciální oddíl na bezpečnostní výbavu, to znamená sondu a lopatu. No jak základem bezpečnostní výbavy je samozřejmě pípák, který mám ale takhle přímo na sobě a ještě k tomu pod vrstvama oblečení, aby se neurval, když by mě náhodou smetla lavina. Jinak tady mám ještě nějakou termosku, sváčů, péřovku a tady jsou nějaký další kapsy, jo, na rukavice a další takové drobnosti, které je dobrý mít sebou na kopci. Tenhle batoh je ale speciální, je to lavinový batoh s airbagem, takže tady ještě speciální takovýhle box, uvnitř kterého je kompresor, který nám ten airbag dokáže rychle nabít. Opravdu uvnitř jsou takový kapacitory, které se nabíjou buď z USBčka nebo i z tuškových baterek, to vyjde na dvě nabití. No a potom tu veškerou energii v těch kapacitorech to pustí do kompresoru, který tady nažene vzduch a potom vypustí do airbagu. Ten airbag je tady v té zádové kapse, zajištěný jenom takhle suchým zipem a tady tím speciálním zipem, který je schopen se povolit, když se to uvnitř začne nafukovat. Tenhle speciální batoh vyrábí Scott a teďka vám ho odpálím. Vyzkouším ten airbag a uvidíte, jak to funguje, což je právě výhoda toho elektrického řešení, že se to dá odpálit klidně takhle tréninkově a nic moc vás to nestojí, jo, akorát ten čas potom to zase zbalit. U těch bombičkových, které se dělají taky, je nevýhoda, že ta bombička potom stojí dost peněz. Jo, ale tenhle ten batoh mám jinak půjčený od Endorphin Republic, což jsou takový specialisti na zimní sporty a půjčil jsem si tam i tady ten pokročilý pípák, takže to teďka testuju a zkouším. No a v rámci toho jsme se domluvili i na speciální slevové akci, takže pokud si chcete doplnit výbavu za výhodnějších podmínek, ať už jde o něco třeba na lyže nebo i na jiný sporty, tak se mrkněte pod tohle video a tam o tom je veškerý info. Na odpálení toho airbagu slouží tady tohleto madlo, který je takhle hezky při ruce a když by mě strhla lavina, jo, tak stačí takhle sáhnout, zatáhnout a... Za nějaké 3 vteřiny je hotovo a člověka to takhle nadnese, protože díky tomuhle tomu airbagu vlastně mám celkově menší hustotu než ten sníh, který se kolem mě valí a to mě udrží na hladině té laviny. Takhle to vypadá. Je to docela veliký. No a teďka to budu muset vyfouknout. A když je takhle vyfouklej, tak se dá složit. No a nadpad zpátky do toho batohu